Bílá. Savana pastevci, tady Begas a začínáme dnešní trochu netradiční let's play, protože jeho účelem je ukázat vám místa a stavby na serveru. Tak začínáme tady v naší dostavěné knihovně a pokračujeme dál dolů. Ještě dolů, tady máme ten počítač, trochu jsme si hráli s nějakým programem, je tady program SOS. Není tady program SOS? Programs? Ale byl tady. Dobře. Byl tady program SOS, který rozsvěcoval tajlstu krychly. To jde udělat tak, že se napíše Red Pulse, Left a třeba, že jich chci 5. Vidíte, že to bliká, tak takhle bylo udělaný SOS. To se dá použít třeba pro nějaký signalizace, že někde něco přibylo nebo tak. Přepnul jsem si lítací režim, to proto, aby jsem vám to mohl skutečně rychle ukázat. Opouštíme ostrov a letíme na hlavní zemi. Trochu mi to tady bude asi lagovat, protože se mi nějak nestíhají načítat čanky při této rychlosti, ale tady někde zhruba je ostrov, který jsme pojmenovali Fukushima, bude tam atomový reaktor. Tam vede to ty koleje. Koleje vedou pořád dál a jsme tady, už nás není 5, ani 4, ani 3, ani 2, je nás 6. První z nových obyvatel se jmenuje Cvočík a tohle je jeho domeček. Kde bydlí Cvočík s vypůjčeným premiákem Derach. Tak, nesmím zapomenout, že chci klikat pouze pravým, když budu klikat levým, budu rozbíjet věci, což nechci. Tady je základ jakési knihovny, koukám. Celkově je to pojatý v takovým nějakým stylu paláce, nebo jak bych to řekl. Když se podíváme ze zhora, tak vidíte, že to je honosné sídlo. Tady je nějaké molo, nebo co to tady bude. Tady je zombík, dokonce to má i se zombíkem. Něco jako má orloj. Tady nám Cvočík postavil zakončení naší vlastně stanici takovou pro železnici, že jo, tady na jedné straně skončí železnice, na druhé začne železnice. Tak, pokračujeme dál. Mezi tím se nám setmělo. Tak, tahle oblast se jmenuje Florida. Je to takový mis, že jo. Tak tohle je Kuba. Na Kubě žije Cvočík. Tohle je Florida. Florida je kousek od Kuby, nežije tam nikdo. Zatím je neobydlená. Tady dál je Trollburg. Už se k němu blížíme, je to tahleta. A tam jsou taky zombíci. Jestli se nepletu, jestli jsem se nesekl, tak by to měla být tahleta. Tahleta hora, nebo tahleta hora. Jedna z nich by to měla být. Jaká? Co? Některá z těchto hor by měl být Trollburg. Mám dojem, že by to mělo být tohle, tady jak tady chybí ten chunk. Bych řekl pravdu, teďko nevím teda úplně přesně. Dobře, v Trollburgu bydlí Vauren a Emeldir. Typu, že to je někde tady, protože jsem tam viděl osvětlený vchod do podzemí. A taky tam jsou zombie. Myslím, že to je tady. Tohle by to mohlo být. No, tady někde. Tak, když se podíváte na naše stránky minecraftgašparík.cz, tak je tam odkaz mapy a je tam něco, co se jmenuje geografie a zábory a tam by to mělo být vidět. Dobře, další, tato oblast, tady už jsme byli, že jo? Tato oblast se jmenuje nově Farmville, budou tady farmy. Je to vlastně bývalý domeček kapibary, stará se o to kapibara. Tam už jsme si prohlíželi několikrát v minulých videích, takže to bych přeskočil. Tak pokračujeme dál, tady.
k oblasti, která se jmenovala Sauronovo oko. Pak jsme to přejmenovali, jmenuje se to teďkon, vede tady k tomu taková krásná cesta. Jmenuje se teďkon Hvězda. Proč se to jmenuje Hvězda, to uvidíte hned. Je to opravdu impozantní stavba. Jo, to je hezký. Obehnaná. To je hezký. Skalisky. Teď na ní přistaneme. Už se jí tady buduje druhý patro, jestli jsem to správně pochopil. A co to je? Vevnitř je takovýhle krásný prostor, úplný hotel, by člověk řekl. Tady je obezdění, tady je podzemí, vchod do podzemí a na druhé straně je metro. Metro by mělo do budoucna pokračovat dál a mělo by vlastně dojet až na ostrov. Podíváme se. Trošku si to zrychlíme. Zatím končí... Oho, tady končí takže nadzemní zastávka možná. Uvidíme. Zatím záměr, můj záměr je takovej, ještě neprobraný s komunitou, aby metro bylo... dvoukolejné, aby tam mohli jezdit dva zároveň. Zároveň tím chceme trošku tahat nějaký ty inženýrské sítě a tak. Tak, tady je kapibara. Tam jsou i ty. A tady, takhle za tou hvězdou je oblast velké pouště. Goby. Je tam někdo? Je tady goby a na goby máme v úmyslu... Co to je? A je pozůstatek buildcraftu. Tady máme v úmyslu dělat, vidíte, že tady býval kamenolom, pak trochu bouchnul, ale teď je po něm. On vybouchnul. Tak, on bouchnul. Máme to tady nějaký... Jo, to je ten tvůj, nebo co to byl. Někdo se tady schovával, nebo nevím, co se tady stalo. No. Tak to je zhruba tak asi všechno. Ještě tam někde v dálce je vesnička, tý říkáme El Paso. A tady někde bude. Počkat teď, aby jsem se nestratil. Mám nevím, že tady tímhle směrem zhruba. No. A to je zhruba tak asi všechno. K místům na serveru. Je nás teda 6. Přibyla nám dokonce i jedna hráčka. Jaká? Já Melodir. To je holka. No, to je holka. Vesnici jsem nenašel. Dobrá. Tak, to by pro dnešek stačilo. A to jsem tady našel, koukám, zdroj ropy. Tak ten si musíme zapamatovat. Tady na poušti je ropa. To je ropa. A je jí tady celkem dost. Ropa je co? Je to teda mělký. Ropa. No to je ropa. No z ropy se dělá třeba benzín. A nebo tady se to dělá palivo prostě. Dobrá. Tak pro dnešek stačí. Krátký průlet serverem. A na příště si asi ukážeme něco trochu víc ze života. Tomu by se mohli říkat prasečí hora. Tak mějte se hezky. Prasečí. Zachovejte nám. A zombíči. Věrnost. A brzy se zase ozveme. Čau, Pegas.